Slavnostní vernisáží byla ve středu zahájena výstava výtvarníka Jaroslava Vrány, která je věnována jeho životnímu jubileu 75 let a představuje průřez celou jeho tvorbou. Je to moje první výstava. Párkrát jsem se zúčastnil jako společných výstav, když měla průmyslovka nebo zbrojovka těch výtvarníků svých, ale tentokrát jsem to prostě zhrabal nahromadu a vystavil. K vidění jsou zde olejomalby, linority a také tyto měděné tepané obrazy. Inspiraci hledá všude kolem sebe. Rád se dívám na přírodopisné dokumenty v televizi. Každý ten dokument v podtextu říká, tohle, o čem byla řeč, je ohrožené, je na vyhnutí a tak dále. I tyhle ty věci mě inspirují. Tam je pár takových věcí, jako, které to ukazují. Inspiruje mě vítr, voda, protože jsem byl rybář. Část svých děl věnoval také starému Vsetínu. Tady je bubelová továrna. Má proto takovou smuteční duhu, protože skončila. Byla to skvělá továrna. Výstava výtvarných prací Jaroslava Vrány bude na Vsetínské staré radnici k vidění až do 19. února.